Byl prosinec 1941 a k Reinhardu Heydrichovi dorazila z venkova delegace rolnictva Čech a Moravy ujistit nacistické místodržící o své podpoře nacistickým plánům. Těžko bychom mezi vystrašenými rolníky našli někoho, kdo by si něco takového doopravdy myslel. Nicméně zástupci hanáckého, slováckého a valašského rolnictva se dostavili ve svých krojích. Snaží zapojit také milionové město do výrobní zemědělské bitvy. Každé volné místo v městském obvodu se upravuje, aby se mohlo proměnit v zelinářskou zahradu nebo i v pole. Druh osiva se řídí podle povahy půdy. Vhodná místa se zorávají a vláčejí. Sledujeme unikátní záběry z dobového žurnálu. Praha se proměňuje v obilná a ovocná pole. Pro Čecha hlídaného ze všech stran jásající vítěznou propagandou není lepšího důkazu, že Němci se dostali do problémů. Tedy i faktický návrat ke středověkým poměrům oslavují Němci jako své vítězství. Český sedlák je portrétován na poli, kde je hojnost obilí. Prostě ten čtenář, který by se na to díval z dnešního pohledu a pomineme-li ty fotografie, které jsou z válečné fronty, tak by téměř nepoznal, že se skutečně něco děje. To byla právě ta iluze, která měla navodit, že v protektorátu je všechno v pořádku, je tady co jíst a celý ten národ většinou je unifikován a přijímá to poselství protektorátní vlády, prezidenta Háchy a potažmu nacistů. Oni potřebovali vytvořit tu virtuální realitu, že tady vlastně v tom prostoru ta válka vlastně není. Že je všude okolo nás, ale u nás je tady klid na práci a za to, že ty Češi nemusí do války, tak skutečně vděčí těm nacistům. Jenže válka byla. Úrodné východní stepy v Polsku a na Ukrajině německá mašinérie zcela bez rozmyslu měnila ve spáleniště a ještě se tím sama chlubila v žurnálech. U nás v protektorátu sice víno zrálo, pořád stejně v idylicky vyrovnaných řádcích, a řada rodin si na místo psa pořizovala hned několik králíků. Jinak se změnila celková atmosféra venkova. Ubylo hlasitého zpěvu, ubylo tancovaček, zmizely obecní kroniky. A hospodáři hlavně znamená, jak měli selat a toto byla forma jejich deníku, ale jinak se kroniku nevedl nikdo, pokud vím. Sedlák se o politiku většinou nestaral. Tomu záleželo na to, aby byla udělaná práce. Druhá věc, ono to bylo taky mít něco písemně, nějaký názor. Ono to bylo taky, no, já to musím říct takhle, bylo to o držku. Protože pár lidí tady v koncentráku zahynulo, tak, a když si pustili hubu na špacír, zejména v hospodě nebo takhle. Tak. Oni se snažili žít běžný život, tak jak mě to vyprávěli. Museli hospodařit samozřejmě dál, ale byl přidělový systém na lístky, co si nevypěstovali, to neměli. Tož víte, děcka to tak ještě nechápali, ale tenkrát nebyli rádi a nic, tak chlapi chodili na besedu do baráku. Tak jsem to poslouchala od těch chlapů. A jak to vypadalo? Tož oni byli hrozně smutní všichni. V kalendářích Josefa Lady z let 41 a 42 máme možnost vidět práce na polích, jak by asi měly probíhat za všech normálních časů. Alespoň v Čechách na venkově ano. Ve 40. roce na nástěnce obecné, na obecním úřadě, byla nástěnka k výročí T.G. Masaryka 7. března. Opravdu tam byla fotka a bylo tam psané cosi německy. Jsem si říkal, není možné toto. šel jsem a přečetl jsem si ten nápis, že jsem si ho cestou opakoval, abych to nezapomněl, a doma jsem si to přeložil, ten nápis říkal: Mischling Masaryk, kann sein leugnen, Míšenec Masaryk, svůj židovský původ nemůže zapřít. Když jsem to řekl doma, maminka říkala: co? Masaryk přeci nebyl žid, říkala maminka, která se k politice nevyjadrovala, ale prostě viděla tady markantní lež, na kterou dosáhla sama. Maminka pana Vaculíka by se v němčině dozvěděla i o dalších novinách. Třeba z Der Stürmeru, kde celou dvoustranu věnovali důkazům mongoloidních rysů v české krvi a krásné německé Praze, kterou je třeba zbavit českého bahna. Ale zatím bylo domácího obyvatelstva nutno minimálně k nakrmení dělnictva a nacistických zadních vojů. Za mohutného hajlování se v Národním divadle zpívá venkovská národní opera Prodaná nevěsta. Více upřímného sepětí mezi Němci a Čechy už asi ani být nemohlo. A do toho všeho plakáty na vesnicích ukazují německé ponorky, jak potápí New York. Nacistická dobová propaganda v tomto pracovala výborně. Zemědělec byl například voják na půdě, jak často s oblibou zdůrazňovali. Probíhala masivní právě tisková kampaň každoročně před sklizní, protektorátní bitva o zrno. A zdálo se, že vše funguje tak, jak má. Ale samozřejmě Heydrich už po svém příchodu věděl, že ten systém sice nějakým způsobem funguje, ale má značné rezervy. A sám, když přijal deputaci českého rolnictva v prosinci 1941, tak jim dal jasně najevo a důrazně, že skončil čas slov a slibů, které do té doby už jsme slyšeli hodně, a nastal čas činů. Stručně řečeno, Heydrich přišel vyrabovat českým sedlákům sýpky. Byli určití úředníci, kteří prostě chodili, měli takové sešity hospodářské nebo jak. Takže do těch zapisoval, jak hospodaří sedláci a kolik plodin vyrábí, na kolika hektarech vyrábí zemědělské plodiny, kolik má dobytka, kolik odvádí masa a tak dále. Takže to do určité míry bylo řízeno, ale mohu vám říci, že Němci, pokud jsme jako plnili, prodávali, takže nebyly proti nám nějaký brany žádný námitky a docela i Němci, musím říct, že proti pozdějšímu režimu, který nastoupil po nich, proti komunistům, že byli úplný páni proti komunistům. Protektorátní ministerstvo zemědělství získalo velké pravomoci už po vypuknutí války, takže už tehdy zmocněnci ministerstva zemědělství mohli přicházet na jednotlivá hospodářství a kontrolovat ty hospodářství, mohli nahlížet do účetních dokladů a podobně. Takže ty pravomoce byly velké. Současně v tom září 1939 vznikly tržní svazy, což byly povinné organizace pro hospodaření s určitým okruhem produktů. A například Českomoravský svaz pro dobytek, maso a ryby, takovýchto tržních svazů bylo 8. A každý, kdo měl co dočinění s určitým produktem, od prvovýroby až do okamžiku, kdy ho přebíral spotřebitel, musel být členem nějakého tržního svazu. Jak se Němci chovali k sedlákům tady? Docela slušně. Docela slušně. Myslím to teda, jistě byli i velmi krutí Němci, jistě byly násilnosti, ale na to, že byla válka, že tady bylo pohraničí. Kdo se nezapletl, měl pokoj. Vždycky si vzpomenu, když se mluví tady o nějaké té korupci a tak, oni i ti gestapáci, když došli a když dostali kořálku, dostali nějaké to, nějakou tu slaninu, přibalilo se jim do auta pytel mouky, tak i z hodně prekérních situací se chlapi dostali. A co táta vzpomínal, že párkrát jsem si myslel, že už mě odvezou tu odsáď do koncentráku. No ale prostě vždycky se to tak nějak vykorupčilo. Přišla k vám nějaká kontrola, aby spočítali majetek? No to došla vždycky na Mátkově a někdo už to ohlásil, tak už se schovávalo. Ale oni do každého baráku nešli. Vy jste schovávali jak a co? Tož ty zlípky v těch pytlách udákali někde. To mi popovídejte, jak to vypadalo. Tož někdo zakřičel, je prohlídka, tak honé slípky do... To byly napsané určitý množství a něco jsme měli na černo. Ano. Tak ty museli jít do pytla, nesli jsme to do slámy, tam to vdákalo, tož na hůru, tam to vdákalo taky. A nakonec se rozneslo, že prohlídka už je pryč. Tož jsme to zase vysypali. Vezměme takový banální příklad na venkově, že rolníci zatajovali počet slepic. To dělal téměř každý. Tuším, že na podzim 41. roku byla zvýšena dodávka vajec z 60 kusů na 65 a pokud ten hospodář nebo ten rolník nenahlásil nebo neodevzdal tu dodávku, tak to pro něj mělo důsledky. Například, když to zjistila hospodářská kontrola nebo na základě udání, to možností byla celá řada, tak za jednu přespočetnou slepici byl trest 4 týdny vězení a pokuta 100 korun. Za nesplnění dodávek byla pokuta tehdy, tuším, že 200 protektorátních korun. Takže ono se šmelilo, ale musíme si také uvědomit, že často musel také ten rolník, ten sedlák, jít na ten černý trh a například tam koupit nějaké vajíčka, aby mohl sám splnit dodávku. Že ne vždycky tu dodávku mohl sám splnit, tudíž pak s ní mohl prodávat za vyšší cenu, ale kolikrát tam také musel kupovat. Že to má i tu druhou stranu mince, o níž se většinou potom nemluví. Já jsem ve svém mládí nezažil hlad. Když nic jiného, tak moučného jídla byla vždycky dostatek. Mouka prostě byla. O jídlo nebyl problém. Taky on teda nebyl veliký problém ani o maso. Nevím, že by nás nějak omezovali, že bychom se snad nejedli. Mohli jsme si i zabít prase, když to za komunistů třeba ne. A nebo když jsme si ho zabili, tak komunisti přišli a ještě ho sebrali. Je to idealizované s odstupem několika desítek let a je třeba si uvědomit, že dnešní pamětníci tehdy byli dětmi, takže sami nehospodařili a znali samozřejmě tu skutečnost od svých rodičů, ale rodiče jim také zdaleka neříkali všechno v té době. Víte, já jsem byla takový člověk, který měl rád tu práci na poli a ten dobytek. To bylo moje. Realitou byly příděly, potravinové lístky, kontrola a exemplární tresty a nekonečné vlaky plné Židů směřující někam na východ. Takže vy jste byla vlastně spokojená jako dítě. Ano, celý život spokojená s tím, co jsem měla. A válka vám dětství nesebrala? Když říkám vám, doskoro nic se toho moc nedoneslo kód pro děcka. Na Vysočině, v pohraničních horách i zde na československém pomezí stojí dodnes několik opuštěných větrných mlýnů. Zůstaly jako připomínky ze dne na den náhle změněných poměrů. Auta začala jezdit vpravo a větrné mlýny zastavily svá kola. Mlynáři byli dobří lidé, to byli zlatí lidé, kteří nenechali nikoho odjet s prázdným a snažili se, i když zase byli mezi lidma udavači, kteří a český národ na ty udavače trpěl dost, měl jich dost a že prostě se udávalo, tak když prostě takové udání přišlo, tak byl to průšvih. To ten mlynář pak šel do basy. Na vodních mlýnech tam byla tam byla vždycky kontrola, ty byly součástí vesnice, takže tam to oni mohli kontrolovat. Kdežto větrné mlýny, ty byly vždycky mimo vesnici na nějakém horizontálním vršku. Ty Němci to zakázali protože v noci, kdyby tam někdo šel s pitlíkem, tak ho nikdo neuvartoval, protože když byla tmavá noc, elektrika tady zavedená nebyla. Svítily tady jenom petrolejky za toho protektorátu, ano. Tak to zavřeli a zapečetili, ano. Sice dva mlynáři na Valašsku to zaplatili životem, protože oni tu pečeť, ano, odrazili a začali mlet. No a tak oni, bylo stané zprávo, tak bez soudu Bešeckého oba dva zastřelili a bylo to. Když už se jelo třeba do mlýna, tak musel být na to papír. A teď jenom šlo o to, aby náhodou nepotkala kontrola. Když jsme dojeli do mlýna a semleli, tak mlynář to nevorazítkoval a pustil nás tím papírem domů a my jsme jeli třeba ještě jednou. A když by nás bývali chytili, tak by už to bylo horší, ale to by se jelo vždycky nějak okecalo. Hlavně, že byl papír, ale když nebyl papír, tak to bylo špatný. Město Praha je majitelkou 55 tisíc ovocných stromů. V celém protektorátu máme na 58 milionů ovocných stromů. Z toho vyplývá, jak nesmírnou hospodářskou důležitost pro zásobování má správné jarní ošetření ovocných stromů, které je od letoška povinné. Čechy a Morava. Podle nařízení Nejvyššího mysliveckého úřadu v Praze provádí Česká myslivecká jednota rozsáhlé hubení bran na celém území Čech a Moravy. Každý majitel revíru musí sám provádět hubení bran na svém pozemku. Lovecká společnost v Olomouci dodává majitelům revírů otrávená vejce. Vejce se uloží na místa, kde se zdržují brány. Z kořádka vejce se vyprázdní a naplní se fosforovou pastou, která je prudce jedovatá. Spočítáni i sklízeni měli být i škůdci. Heydrich jako nejvyšší šéf policie sice žádný velký zemědělský odborník nebyl, za to o Češích měl jasno, ať pracovali nebo nepracovali. Díky udavačským dopisům zakrátko Gestapo narazilo na první podvratnou skupinu v českém zemědělství, která pomáhala českým rolníkům snižovat povinné dávky v říši. V čele celého plánu stál nenápadný sekční šéf ministerstva zemědělství. Frankenberger nabádal sedláky a družstva, aby snižovali výrobu, radil, jakým způsobem se to v daném okamžiku dá dosáhnout, nebo vydával falešná potvrzení rolníkům. Takže on vedl v podstatě dvojí život a pro venkov, ale i pro celou protektorátní společnost jeho začení bylo velkým překvapením, protože on byl navenek velice přísný, výkonný úředník, ale protektorátní tisk najednou začne psát na podzim 1941 o sabotážníkovi velkého střihu, který zašantročoval německé příkazy a dělal všechno možné, aby Němci měli z českého zemědělství co nejmenší užitek. A tady je třeba říci, že jeho případ nebyl ojedinělý. Ta perzekuce tvrdě zasáhla ku příkladu ministerstvo zemědělství, takže 45 úředníků bylo popraveno a umučeno, 123 bylo vězněno a 170 suspendováno. To znamená, v žádném jiném vládním úřadě nebylo tolik obětí za okupace jako na ministerstvu zemědělství. A je třeba připomenout, že venkov také sloužil jako úkryt pro mnoho odbojářů i uprchlých židů. A právě tady na Slovácku zaplatilo několik lidí životem, když tajně přes hranice převáděli lidi i zboží. Tady byl jeden takový herec, hrobař, folklorista, divadelník, Jakub Lev se jmenoval. Malý človíček plešatý, ale byl lev a oni hráli za války jednoaktovku, Vyléčený manžel se to jmenovalo. Podstatou té jednoaktovky bylo, že lev jako zloděj vnikl do baráku a snědl tam nějaké jídlo a když pan domácí přicházel, tak on se schoval pod stůl. A pan domácí šel vyvolávat duchy. A on měl vlastně ten zloděj odpovídat za ty duchy. No a když se teda ty selky tam a ten můj otec, který hrál pana domácího, duchu ozvy se, tak lev vystrčil hlavu plešatou mezi diváky skoro a zařval, Heydrich už skapál a Hitler zdechne taky. Tak odešel starosta, odešel řídící, odešel obecní policajt, ale oni to chtěli dohrát, takže lva začali žduchat, ať odleze, tak on se připlazil pod otoman, lozil s otomanem po jevišti a jeho jediná věta byla, že Heydrich skapal a Hitlera to čeká taky. Ta dědina to unesla, nechala si to mezi sebou a nikdo ho neudal. Myslím si, že za to by šel na popraviště. Na vesnici se vědělo, že města hladoví. Ajejej, věděl. Moc dobře se to vědělo. Vydělával na tom někdo? Vydělával. Vydělával, nejmenoval bych. Potomci žijí. To byly neustálé apely, co můžete, dejte, ať města nehladoví. To byly výzvy agrárních předáků. Jaká byla skutečnost? Někteří skutečně dávali, jiní už ne. To bylo velice individuální a nikdy to nenabylo ovšem takové míry, jako to bylo za první světové války, kdy skutečně se to zásobování zroutilo tehdy a lidé po válce si pamatovali ty ponižující výpravy na venkov za potravinami, které nakupovali za lichvářské ceny. Tohle už v takové míře za okupace nebylo, nicméně lidé z měst opět chodili na ten venkov, pokud tam měli příbuzné, tak samozřejmě měli výhodu, pokud ne, no tak tam kupovali často za předražené ceny a dělali to i přesto, že neustále probíhaly hospodářské kontroly nebo kontroly cestujících na silnicích, ve vlacích, ve městech a dělali to i přesto, že ten černý obchod byl velice krutě trestán. Školní děti z celého protektorátu sbírají letos pilně kaštany. Kaštany, které byly dříve dobré jen k dětským hrám, označila moderní věda za plody, bohaté na užitečné látky. Pro hospodářský život je důležité nazbírat co možná nejvíce kaštanů. Nehladovalo se tedy úplně. Jen zachovalá korespondence rodin mezi venkovem a městy je plná seznamů dodávaných potravin nebo objednávaných, ať už jde o psaní mezi milenci nebo vzdáleně příbuznými. Korunu hroutící se iluzi o klidném, nehladovějícím protektorátu ovšem nasazuje až tato poetická reportáž o vhodnosti čerstvých kaštanů do energetických jídel nebo rady z ženských časopisů, jak doma připravovat vonavý tmavý čaj bez použití čajové suroviny. Vás nepřesvědčovali, že margarín je kvalitnější než máslo? Ale o tom se s náma nikdo nebavil, ne. Prostě byl margarín. A co bylo a co zmizelo po válce? Kunsthonig neboli umělý med. Na ten byl dokonce na těch potravinových lístkách zvláštní ústřižek. Ten umělý med, prostě bylo to jakási taková hmota, polotuhá, sladká. No. A to existovalo jenom za války, po válce už to neexistovalo. Nevím, to jsem nad tím přemýšlel, proč se toto, co předtím nebylo, zavedlo. Ale bylo to místo medu. Med nebyl. Med se zřejmě musel odevzdávat. Pánové říšský vedoucí Baldur von Schirach, říšský ministr hospodářství Walter Funk a zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich se shodli na hospodářsko-politickém zasedání v Praze v prosinci 1941, že válka skončí definitivním vítězstvím evropského, rozuměj nacistického hospodářství. Jenže bez ohledu na tohle okázalé sebevědomí Reinhardu Heydrichovi zbývá už jen 25 týdnů života. Z toho vyplývá hospodářskou důležitost pro zásobování má správné jarní ošetření ovocných stromů, které je od letoška povinné. Sladové výtažky jsou zdravou poživatinou pro děti. Každé volné místo v městském obvodu se upravuje, aby se mohlo proměnit v zelinářskou zahradu nebo i v pole.